Což je hodně zajímavé. Nemáte doma nějaký vlbováky? Těžko. Nekecej, vole. Tvoje máma to do sebe teď musí sepat lopatou. Ne, potřebujeme něco na tu party, ne? Mám jedno éčko, ale to se šetřím pro Kristýnu. Krásný dárek k narozeninám. Až se trochu uvolní, tak si ji odvedu nahoru a tam dostane hlavní dárek. Ty jsi debil. Myslí na sebe, ne? Čím víc toho si ženeš, tím větší je šance, že o to nepřijdeš s nějakou špínou.